1968. Tři barvy na mém khaki mi vyvstaly, dnes vy a vlasy taky mi povstaly, holiny naftalín a doma čeká Natali. Tři barvy na odznáčku. Stoupám si na svou značku, těžkám svou dlažku v ruce a vzduchem zní okupace. Nuceně klidný polibek ženě narty. Rozpuste party, hraje parté, ať raduje se partaj, běžte si domů mazat karty. Ty, hybaj, davaj. Balalajka rozezněla svých pár strun. Tuny tanků valí se náměstím. My věříme naštěstí, ač současnost dobrý den nevěstí. Krev s potem stéká po šatech nevěsty, která se stala součástí ruského nevěstince. Táhněte od nás. Zmizte. Od nás a pro vás. Úmysly jako tělo čisté. Že by to chtělo, byste řekli pro vás. Za námi Varšava a Kavkaz. Chlape, už čeká šatlava, tak zlom vás, nebo tě zlomí rána pod pás. Odrazy vojenských galoší v kalužích. Výstřely zní pražským nárožím. Na hlavní nádraží přijeli vlaky a na zastávky tanky. Za obzor mizí tramvají do stanice Ouha. Nezbývá, nežli se modlit, klít, rouhat. Když 7 statečných brání se v českém rozhlasu. Jestli jsme z Moskvy nebo Donbasu. Držíme basu, puste tlampače, chtěli jste apače, tu máte komanče. Jak pravil soudruh Če, ať žije revoluce. Chtěli jste z područí, tu máte náruče, jestli chočeš rovnou mezi oči, svezu tě na hlavní, jako na kolotoči. A já tě se střelím jak Vinetu, když bránil Inčoči. Bráním svou vlast, kanistr benzínu na vás, Vasile, a tchýju v Jáchymově, anebo v Bastile, narvu do tebe svobodnou Evropu, jak Plato pastilek. Jsem Platon z mrde a vyvádím národ z názorový jeskyně. Řekni mi, jestli dá a jestli nět, ratatata do rytmu kastanět, anebo kravata, puget na parapet, vyspugi javat věc, střídal já voják, nekadet, ne dekadent, analfabet, ne prominent. A tak zaznělo tango. Tango tanku. Na pobřeží Baltu. Tango v kouři. Letadela děl. Tango 200. Tango cínu. Tango těl. Tango chloru. Tango z plných plic. Tango bezesporu. Patří do ulic. Tango státu. Tango věd. Tango z MP5. Tango. Tancují všichni občané starší 18 let. A mladší 60. A i já už tančím, než se rytmu ztratí. Tančím tango s dlažební kostkou naproti tanku. Tak zní logika panku. Akupunkturní technikou vetknutá chandra. Na západ falanga zábran. Zabranou další Bart, Karel Kryl, Petr Kalandra. A kdo je konfident, už jenom hádám. Na každou chartu partus antichart. Hlavně jen, když je Moskva ráda. A na každého patočku vyšleme na otočku Korvolána. Kde jaká pravda odvolána a povolána, kde jaká Ana, proletářka. A jestli hrana zvoní takřka, flaška z rána. A strejda Váňa, Vasil a Kolia. Kolí vodku, zatímco studenty polívá pot. Šli se ostříhat páčkája, MC včelák mája, včele stáda, říkal z Vlasy nechoď mezi nás a šel mávat vlajkou na 1. mája. Eliminace neminula vysoké kruhy a já... Já mám své druhy a maják. Ten s rudou hvězdou na špici, ty směle věštící s přesností děják. A i když fronty do jednoty bejvají jak noty hymny občas doják, za humny máme taky brak, univermak. Má ze všech tank, nejradši Brežněv to, v němž figuruje tank. Ten gang má nejostřejší rang, v zemi, kde srdce vrací ke kladivu, jako bumerang. Už ulehám za rytmu kastanět. Patočku v samizdat, z tiskárny továrna na zbraně. Chovej se nemastně, chovej se nestraně. Poddej se straně. Žijem zas v krajině nucených díků a šťastných úderníků. Zde kámen lámem, jak bychom tloukli do perníku. Jak pravil soudruh Stalin, amen. Sovět je svaz až k poledníku. V USA mají zdání díků, pro Rusa hoří věčný plamen z výfuku z brusu nových žigulíků. Jak pravil soudruh Stalin, amen. Vděčnost je nemoc, kterou trpí psi. Že prý nemáte kontrarevoluce a za pár dekád máte hole v ruce. Pruce a záhy se klopí váhy, jak nohy Gagarina z oběžné dráhy, jak rumy polovina obyvatel Prahy. Teďka, jak kdyby pití bylo pětiletka. A tetka odvedle plánuje setkání s tetkou od naproti. Tekoucí dny, z roboty do jednoty, město je nemohoucí. Všichni jsme podezřelí,
vlastními soudci. Dechberoucí procesy v mojí zemi, život za mřížemi, za nějž mi režim nesplatí manko, zaznělo tango. Tango tanku. Na pobřeží Balty. Tango v kouři. Letadela děl. Tango 200. Tango cínu. Tango těl. Tango chloru. Tango z plných plic. Tango bezesporu. Patří do ulic. Tango státu. Tango věd. Tango z MP5. Tango. Tancují všichni občané starší 18 let. A mladší 60. Tak přestali dýchat malé státy. Znám jen východ v 68. A čekám na příchod svýho táty. Co motá se 4 večer po 10. Zítra zas k soustruhu, počedou hladinou. Ať mír dál zůstává.